Libore, teďka co tady chystáte za pochod? No teďka půjdeme tady z toho místa ze skoku skupiny Zink, se budeme pomaličky přesunovat dneska večer, do večera do Ratiškovic přes Skalicu a Strážnicu. Ve Strážnici totiž Pechal svedl boj s německýma celníkama, takže to místo chceme dneska navštívit a večer skončíme v Ratiškovicích. Zítra ta skupina bude pokračovat potom směrem na Vřesovice a na tu stranu. No a teďka můžu poprosit o představení té skupiny, kdo ji tvoří, co to je za spolek? Je to taková docela nesoudná skupina, jsou tady chlapi z Brna, z 45 z klubu vojenské historie, nebo chlapi a děvčata, je tady skupina lidí z Prahy, je tady třeba Vojta Šustek, archivář hlavního města Prahy, je tady pan Karel Kovata, to je takový pražský mecenáš takovýchto pomníčků a pamětních desek, je tady Vlasta Janík, spousta lidí, kteří se o tady ty věci zajímají. No a samozřejmě z Ratiškovický klub. A z Ratiškovický klub nechybí. Ratiškovíci tady nechybí samozřejmě. No a kdo je tady v té partii všechno? Mají jmenovat. Tak tam máme, co tady já, je tady můj syn Vojta, je tady Šakál, je tady Palif, Vladě Joka, kamarádi bývalí skauti a nebo současní. Velká skupina. A ještě bych se poprosil tomu památníčku. Kdo měl na to takové největší zásluhy? Nebo jak to vůbec vznikalo? Vzniklo to tak, že loni jsem na tento pochodě pojal myšlenku, že ten památník tady chybí. A tak slovo dalo slovo a já jsem se jako nechal trošku vyhecovat, že já jsem tady místní, tak já k tomu mám nejlepší možnosti to zorganizovat. Tak jsem se do toho pustil vlastně po té, co jsme oni udělali pomníček v Ratiškovicích k Otázkovi. Tak jsem to začal organizovat a dopadlo to tak, že spousta kamarádů mě pomohlo, ať už to byl Esmo, Grafiku, jo, nebo tady ta prefa, co jsem vzpomínal, ty chlapů znám delší dobu, tak mě tam vyšli stříc a udělali mě ty betony. S klukama z Joků, spali jsme tady udělali ty betonáže toho základu. Jo, takže Pavel Gajdík, Gama Ocel, mě udělali tu ocelovou desku, tak to dopadlo, takže to dneska vypadá, jak to vypadá a jsme všichni rádi. No a teďka jsme v jiném státu, tak jak to bylo? Bylo to tak, že už loni jsem se seznámil tady s Mirkem Čárským z Bel, co tady je ten riflové, to je? Ano, to pan historik. Kterého jsme samozřejmě v tento požádali o to, aby to vykomunikoval na místní radnici, protože jednak jsme spolu vytipovali to místo, které on věděl docela přesně. To místo toho zeskoku se nachází tady za tím remízkem na tém poli. Oni samozřejmě dopadli v nějakém rozptylu, jo? Takže nechtěli jsme to dělat v poli, chtěli jsme to dělat u cesty, aby to viděli lidi, kteří chodí kolem. Takže Mirek Čárský to potom zorganizoval, domluvil s panem primátorem. Ti nám povolili, že to tady můžeme udělat, tak jsme to tady udělali a dopadlo to tak, jak to je. A jsme rádi. To je důležité. Spolupráce funguje. Spolupráce funguje. Tak děkuji. Liborovi Tomanovi. No ne, tam a poprosíme někoho.